Zdravím všechny hudebníky a zvukaře v domácích nahrávacích studiích, tady je Otoman. Vítejte u dalšího videa blogu Otoman Studia. Vítejte u dalšího videa blogu, který se věnuje nahrávání v domácích nahrávacích studiích. V dnešním videu vám chci trošičku výjimečně ukázat jeden konkrétní software, protože mě opravdu zaujal. Je to plugina, která je velmi pěkná, je to vlastně dozvuk, je to Plate Reverb z dílny PSV Audioware, je to vlastně věc, která má teďka velikou slevu, takže jsem vám to chtěl opravdu ukázat, bez toho nemám na tom sám osobně žádný zájem, ale ta věc se mi tak líbí, že jsem si říkal, že by byla škoda, abyste třeba přišli o možnost to koupit ve velké slevě, teďka vlastně ta firma to dává, tady vidíte, za $29 ze 150 do 5. července, takže je možné si to koupit s velkou slevou a chci vám to ukázat, jak ten plugin zní, protože se mi opravdu líbí, jsem si ho sám pořídil. Tohle ta věc, nebo ten plugin, je vlastně nápodobou hardwareových zařízení, které jsou sloučené do jedné pluginy. Jedná se o tento AMT 244 Reverb a AMT 2445 a vlastně obě dvě ty hardwareové zařízení jsou v té plugině sloučené, takže můžete různě kombinovat a přepínat. A podstata toho Plate Reverbu je taková, že je to vlastně nápodoba něčeho, co má takový bohatý, měkký, příjemný dozvuk. Je to jeden z těch typů reverbů, který já mám rád osobně, takže mě to hnedka zaujalo. A já vám teďka ukážu tedy, jak ten reverb zní, ukážu vám pár ukázek, pak si projdeme pár těch nastavení, které tam máme k dispozici a pak nakonec udělám takové srovnání ještě s podobnými softwary, abyste viděli vlastně, jak se to chová ve srovnání i s něčím jiným. Takže pojďme na to, nejdřív tedy pár ukázek, pár presetů, které tam jsou na tom zpěvovém tracku, takže bez něj, tedy bez dozvuku kousíček. If I could rewind, I would for you. Jasné, prostě suchý zpěv a budeme tady zkoušet i pár z presetů přímo z továrny. Je to zajímavé, ale prostě i ty presety z továrny jsou natolik dobře udělané, že vlastně okamžitě vás to zaujme, hned to bude znít dobře. Tak pojďme na to, první nějaký defaultní nastavení. If I could rewind. No, velmi hezký, prostě měkký dozvuk. Můžeme si tady zkusit například ty základní nastavení. Jak jsem říkal, jsou to vlastně dvě zařízení v jednom, pak si to popíšeme. Zkusíme tu 244, protože tady to nastavení vlevo. If I could rewind. Je tam rozdíl v tom tembru, to 245 je taková světlejší, taková, jako řekl bych, konkrétnější něco. Můžeme zkusit ještě nějaké jiné typy do zvuku. Máme tady třeba přímo něco pro zpěvy, takže si tam dáme slap back, to je takový ten hodně krátký dozvuk. Můžeme zkusit. If I could rewind, opět velmi pěkný dozvuk, prostě všechny ty možnosti, dlouhý, krátký, všechno tam vlastně sedí velmi dobře. Můžeme zkusit ještě jiný, máme tady short voice, což je taková nějaká menší místnost. If I could rewind. Opět zase velmi hezká barva, můžeme zkusit ještě něco většího, takže dáme si třeba tady ten short plate, pak střední a pak ten dlouhý.
jste viděli rozdíl vlastně v té barvě. Ten prostřední médium. No, na tom reverbu teď, jak slyšíte to doznívání, tak je právě poznáte, že to je ten plate, že má takový měkký, temný doznívání, což je právě příjemný, já to mám rád, protože to jako v tom mixu se to pěkně schová, vytvoří to tu velkou hmotu a velký dozvuk, ale zároveň to tam nepřekáží, tak proto ta barva toho efektu už v základu je prostě hezká a i ty krátké, i ty dlouhé časy, ty prostory prostě fungují v tom mixu velmi dobře. Pojďme se tedy podívat trošičku blíž na to ovládání té pluginy. Máme tady v základech věci, které jsou na každém běžném reverbu, to znamená, máme tady tu vstupní hlasitost, ještě tady se vrátím k tomu, že tady máme možnost přepínat si mezi tím 244 modelem, 245 modelem, což jsme zkoušeli, nebo vlastně běžet, nechat běžet ty oba modely souběžně najednou, což samozřejmě dává tu barvu jakoby různorodou a můžeme s tím takhle různě pracovat v určitém detailu. A pak tady máme samozřejmě vstupní hlasitost, to znamená, kolik pouštíme té hlasitosti dovnitř, ale to je takové defaultní nastavení na nulu. Pak tady máme delay, nebo respektive pre-delay, to znamená ten nastavení toho času, za jak dlouho začne ten samotný efekt působit od nástupu toho suchého zvuku, což je samozřejmě velmi užitečné, například pro ten zpěv, kdy vlastně chceme, aby nástup té fráze byl čistý a nechceme, aby vlastně ten reverb začal zamazávat ten přímý nástup něčeho, třeba toho zpěvu, a odsadí vlastně nástup toho působení toho efektu v nějakém čase dozadu, což je docela dobrá věc používat, to vám to ukážu. If I could rewind, I would. Hodně dlouhý čas. For you. If I could take back all the things I do, would you just turn away? Tady přece, jak je ten dozvuk velmi dlouhý, tak to možná ani tak dobře slyšet, tak dáme trošku kratší čas. And don't hear what I say to you, and you always turn on me. Ty velmi dlouhé nastavení vlastně můžou už potom znít skoro jako delay, takže tady máme tedy možnost to nastavit tak, aby nástup toho konkrétního zvuku bylo něco čistší. Máme tady reflections, to znamená odrazy. Vlastně ve stejném smyslu můžeme říct, že se jedná o hustotu toho dozvuku. Můžeme si zkusit, jak se to změní. If I could rewind, I would. For you. If I could take back all the things I do. Na to slyšíte na to maximum, že už se to chová trošku jako chorus. Jedná se tedy vlastně o to, že napodobujeme objem těch odrazů, třeba řekněme od stěn a tím dostáváme do toho určitou trošičku jinou barvu, takže máme možnost změnit tohleto, ten parametr. Pak tady máme samostatně ten čas, logicky prostě dílku doznívání, takže můžeme nastavit od velmi krátkého až po velmi dlouhý dozvuk. Velmi dlouhý čas.
takový zásadní parametr u každého dozvuku. Pak tady máme takovou speciálnější věc, a to je vlastně určitá, to vlastně v pravém slova smyslu, to není úplně ekvalizace, ale vlastně je to změna barvy toho dozvuku. Tady máme dva takové přepínadla, vlastně můžeme říct, aby se zvýrazňovaly nebo utlumily výšky, to je takhle, tak utlumíme výšky na tom reverbu a naopak třeba zvýrazníme basovou složku toho dozvuku samotného. Takže pojďme si to poslechnout. Bez výšek. I would for you. Tam výšky. If I could take back all the things I do, would you just turn away and don't hear? Jde tedy o to, že to doznívání můžeme tvarovat vlastně frekvenčně a udělat ten dozvuk třeba temnější nebo naopak trošku světlejší. Takhle jednoduše docela šikovná věc. No a pak tam máme samozřejmě klasický knop na míchání poměru. Tož u tohle reverbu musím říct, je docela silná zbraň, protože můžete přesně udělat ten objem toho reverbu nejenom tedy tím, že posíláme ten zvuk do toho reverbu sendem, ale opravdu tady můžeme přesně nastavit tu sílu nebo intenzitu nebo řekněme hloubku. To se mi to líbí tady u tohleto reverbu, jak to hezky funguje a jak to dokáže přetvarovat ten zvuk. Co ukázat? If I could rewind, I would for you. Vlastně můžeme použít takhle dlouhý čas a zároveň trošičku stáhnout v tom výstupu toho reverbu a bude nám to fungovat přesně v poměru v tom kontextu toho celého mixu. Měl to pustit tak do mixu, jako do celku. If I could take back all the things I do. Že ten dozvuk tam potom nepůsobí vlastně rušivě, je tam přesně dobře zasazený v kontextu. Takže to je poměrový míchání, ten mix, a pak tady máme samozřejmě klasický gain, to znamená celkovou výstupní hlasitost toho efektu. A máme tady ještě takové skryté menu. Když vydáme tady ten spodní open, tak tady máme pár ještě různých možností, co s tím pluginem můžeme dělat. Máme tady různé routování, mono, stereo, stereo a tak dále, podle toho, jaký typ signálu do toho efektu pouštíme. V podstatě se jedná o to, jak se bude chovat ten plugin jakoby v prostoru, jako v pravá a levá strana. V jistém smyslu se to bude měnit, prostě záleží taky na tom, jaký signál máme. Takže máme v základu to mono stereo, což je to běžné nastavení, kdy pouštíme monofonní stopu jako ten zpěv a z toho mona se nám dělá stereo. Pak máme vlastně stereo stereo, to znamená ze stereo stopy zase se nám stane stereo, ale bude to znít trošičku jinak, nebo když tam pustíme tu monostopu, bude se z toho dělat tím způsobem stereo, bude to znít trošičku jinak. Takže vlastně můžeme jinými slovy trošičku definovat různě, jak ten prostor bude znít v tom jakoby stereofonním slova smyslu. Já vám to ukážu, pustíme se to a budeme přepínat. If I could rewind. If I could take back all the things I do. Prostě pokaždé se to trošičku změní, ale to zajímavá možnost prostě jak s tím efektem pracovat, já vám to pustím ještě v soule. Se mono to stereo nastavení. Stereo, stereo. Dual mono. Víte, že vlastně i pomocí tohle toho můžete trošku tvarovat nebo posílat ten prostor někam do toho mixu. Další taková neobvyklá věc, která tady je to, že, jak jsem říkal, ten efekt je vlastně spojení dvou různých zařízení a my máme možnost je vlastně tady
víceméně ve stereo posílat do nějaké doprava nebo doleva, jednoduše řečeno. Takže vlastně máme tu 2-4-4, 2-4-5 nastavenou tak, že obědou jakoby na jednu stranu, ale když se začneme měnit ty pozice těch přepínačů, tak zase opět ta barva v tom stereo se bude trošičku měnit. Je to taková trošku neobvyklá věc. Zkusíme se to tentokrát pustit na verblu, to bude slyšet možná líp. A zapnu, se přetočím tu 2-4-4 na jednu stranu v tom stereo poli. Tak ta pozice toho reverbu a ta barva vlastně se přenáší z jedné strany na druhou, to znamená, že to dám na druhé straně. Dám vlastně tu 2-4-5 jakoby dolů, tak doprava, tak vlastně na pravé straně se začne objevovat jiná informace, jako je to trošičku hustší na té pravé straně, tam víc těch nižších frekvencí. Takže je to taková zajímavá možnost, jak s tím efektem pracovat. Pak tady máme vlastně nějakou sílu modulace, to znamená, ale asi vrátíme k tomu zpěvu opět. Turn away and don't hear what I say to you. And you always turn on me just when I think we're changing. Takže takhle můžeme zase opět trošičku měnit tu barvu, není to tak velká změna, ale máme možnost to tvarovat ještě v tomhle smyslu. No a pak tady máme samozřejmě ty klasické věci, které patří k tomu základním ovládání, to znamená high pass filter, low pass filter, respektive high pass filter a nižší a vysoké frekvence na tvarování toho zvuku. Size. If I could rewind, I would for you. If I could take back all the things I've. V podstatě jde o to, že tvarujeme tu frekvenční odezvu nebo ten dozvuk toho efektu a pak tady máme samozřejmě klasické nastavení šířku, to znamená, můžeme to udělat vlastně do široka, do stereo a může být vlastně až monofonní ten efekt. I do, would you just turn away and don't hear what. A klasický balans, to znamená pravá levá strana. Že to jsou ty další přidané možnosti, které ten efekt nabízí. A pojďme se ještě podívat tedy na srovnání tohle efektu s jinými platy, které používám, abyste slyšeli vlastně, jak se ten efekt chová i ve srovnání. Máme tady tři efekty, které jsou tedy velmi podobné. Máme tady Little Plate, což je plugina, která velmi jednoduchá a také napodobuje vlastně ten plate z dílny Soundtoys. Tak tady máme tady ten náš plugin a třetí, co použijeme, je vlastně náhrada z dílny nápodoba prostě plateu z dílny Universal Audio, což je taky docela známá hezká plugina. A uvidíte prostě, jak ty pluginy, které v podstatě jsou nastaveny na velmi podobný parametry, mají podobné časy, podobné dozvuky, tak jak to přece malinko tu barvu mění. Tady všechno pustíme a
a budeme zapojovat postupně do toho mixu a budeme srovnávat. Takže první, co pustíme, ten Little Paid. Slyšíme, jak zní tenhle ten dozvuk. If I could rewind, samostatně. Pustíme PSPčko, to znamená ten náš ten plugin. If I could take back pustíme to, ten Universal Audio, to MT 140, to je trošičku jiný model, řekněme, nebo jiný zařízení, ale v principu je to vlastně stejná záležitost, je to plate, který tak je velmi pěkný a uslyšíte, jak to zní tedy i přes tu ADčko. Vezmi samostatně. Little play. If I could rewind. If I could take back all the things I do, would you just turn away? Slyšíte, že tam nějaké drobné rozdíly jsou. Ono samozřejmě to nejde nastavit úplně na stejno, ale je to docela podobné. Takže vidíte, že i ve srovnání s nějakými jinými softwary, které si myslím, že jsou taky pěkné, je tohle ta věc velmi jako dobře se tam uplatňuje v tom mixu a i v tom srovnání. Takže tohle je plugin, který se jmenuje PSP 2445 a já vám dám samozřejmě odkaz na to, na tu firmu nebo na ten web. Jediná věc, která je trošičku komplikovaná při tom instalování, je to, že to vyžaduje iLog, to znamená takový ten licenční systém, takže pokud používáte iLog, tak ho můžete použít jako trial verzi, musíte použít prostě tenhle ten systém k tomu, abyste ten software rozběhli, jinak s tím není žádný problém. Určitě se na ten plugin podívejte, je to krásný dozvuk, určitě se to hodí do mnoha typů muziky, jak do klasického nahrávání, to znamená živá hudba, tak do elektronické muziky a udělá vám to plno služby. No, takže se podívejte na ten plugin a určitě si ho nenechte ujít. OK, já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, můžete se přihlásit k odběru YouTube kanálu Blogo Ottoman Studia a všechna nová videa, která se zde objeví, budete vidět okamžitě. A pokud vás zajímá práce se zvukem v domácím nahrávacím studiu a začínáte s tím, můžete si zdarma stáhnout můj e-book, který se jmenuje Strategie domácího nahrávacího studia. Ten naleznete na mém webu www.ottomanstudio.cz. Je to e-book, ve kterém si dozvíte vše, co si myslím, že potřebujete k tomu, abyste mohli začít s nahráváním v tom vašem domácím studiu, vlastně ten základ toho vybavení, ty základní produkční kroky, které je potřeba dělat, aby jsme dokončovali naše nahrávky, tedy něco o mixu, něco o masteringu, těch všech věcech, které souvisejí se zvukem v domácím nahrávacím studiu. OK, to je všechno, přihlaste se u dveru YouTube kanálu, stáhněte si zdarma e-book a těším se na vás u dalšího videa. Někdy příště. Mějte se krásně, zabývá vás Ottoman.